Další zprávu je zpráva finančního výboru. V letošním roce jsme měli celkem 3 jednání finančního výboru. Kdyby jsme se zabývali čerpáním rozpočtu města, jednotlivými poštovými úpravami toho rozpočtu města. Poslední výbor jsme měli vlastně někdy týden tuto dobu. Takže aktuální situace je taková, že chceme v listopadu provést kontrolu hospodaření všech našich institucí, mateřská škola, základní škola, městská městský úřad, takže se jmenovali kontrolní skupiny, do kterých provedeme dokonce v listopadu. Dále jsme se zabývali posuzování vlastně těch dvou usnesení, která už byla přijata. Pravděpodobně se ještě setkáme v tomto roce dvakrát, protože jsem byl připravil vlastně nový rozpočet, máme to skutečně na další rok. Děkuji. Otvírám diskuzi ke zprávám kontrolní. Finanční. Usnesení zní k tomuto bodu 8. Zastupitelstvo města bude na vědomí zprávy finančního výboru ze 29.1.2015, 29.4.2015 a 14.10.2015. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Držel se. Kdo? Máme tady to. Ano. Jenom bych chtěl v rámci nějakých jakoby, dobrých stavů. Došlo tady k mailové korespondenci, týká se to přesně práce kontrolního výboru a finančního výboru. Došlo tam k nějaký mailové korespondenci, který jsem byl trošku takový překvapený, když se mě moc netýkala. Já si myslím, že když někdo udělá, každý udělá chybu, někdy, kdykoliv. Přišla potom samozřejmě za tu, jakoby, omluva za tu zprávu, ale hned napadá mi, když někdo udělá chybu, napadá mi, docela takový nevybraný, budu citovat. Chtěl bych se tedy zeptat, kde se stala chyba. Máme schválu zimu 15 jednu zprávu jako výsledek vaší práce z ledna tohoto roku. Přemýšlím, zda to je vtip, nebo na své svěřené úkoly nestačíte, nebo je to prostý fakt, že svým svěřeným úkolům nepřikládáte důležitost. A tak dále, a tak dále. Přišlo samozřejmě tak jakoby omluval. Myslím si, že když se mě zapího, jakoby zjistí, že by se mohl spíš napsat, nestala se někde chyba, nikdy něco jakoby v pořádku, chce to doplnit, když takhle hned napadá docela v uvozovkách nevychovaný nikoho adresa. Já jenom říkám, to je věc jakoby mého názoru, že ta omluva, když jsem to já podle svého, zvážil proti tomu napadení, co tam bylo třikrát za sebou napsaný docela jakoby silně, tak to bylo takový jakoby nevyvážený. Byly otázky. A samozřejmě byly položeny i co týče nějakých zkušeností z práce s komisí, které teda bohužel se z práce s výboru nedají srovnat, protože jak to bylo vysvětleno, tak že těch výborů probíhají tak, jak by měli. Já jsem i v téhle souvislosti žádala pana tajemníka o zasílání jednacích řádů, které byly schváleny v dobách minulých, takže výboru a komisí výbory mi pan tajemník zaslal. Komise teda ne, ale jak jsem měla já možnost nakonec nahlédnout, tak v výborech konkrétně ani v tom jednacím řádu teda není stanoveno nějaký časový úsek vlastně, jak často by se měl výbor scházet. Jako některý lidi a většinou si třeba veřejnost vůbec nechápou, čím tady mluví. Takhle všichni kteří říct, že žádná chyba se nestala. Že teda konkrétně o co šlo, že teda materiály, které dostali zastupitelé PDE, zprávy výborů, byly naskenovány do jednoho PDE, to by se nemuselo udívat 6 třeba PDE, takže se to nerozbalila a z toho vznikla prostě. Takže to jednou zprávou byly tři zprávy. Takže prostě jedno bere obsahovalo tři zprávy, to si myslím, že není chyba, že je to dobře. Prostě. A ty další věci, co jsme našli s mou ústavou? No, ale předpokládám, že jednací řád i komisí teda musí existovat. Jednací řád komisí rady, vy jste chtěla výboru. Výboru i komisí. Tak výboru kontrolního není, a v podstatě nebo jestli minulosti bylo nebo nemá,
výboru je stanovená nějaká časová, jako časový horizont, kdy se mají povinnost jakoby členové řádu. Pak, když jste mi to poslal, tak jsem zjistila, že to v tom jednacím řádu teda není. Takže ještě komise. Komise rady ne, komise jako poradního orgánu rady. Jednací řád, ten je zjistil. Jednací řád komisí jako poradního orgánu rady. Myslím, že Jiří, ale tam já budu krátka. Jenom bych ráda, abych zapalil to, co řekl tady pan kolega Lajn. Já bych tomu taky velice připomenu, protože skutečně jsme všichni omělení, můžeme se splet, buď to neotevřeme, nebo na něco zapomeneme. A ty invektivy, které tam teda i odpadly, byly fakt jako to nechávají. No, ale jo. To vlastně v souvislosti jsem to dává do souvislosti, že pak by se měl výbor sejít jenom vy mluvíte o něčem úplně jiným, paní Ptáčková. Vy utíkáte od toho tému. My mluvíme o jmenu, vy mluvíte o prostě o znaku mezi komisí. Ale nemluvte o tom, co bylo. Že nestačí na svůj práci. Tam byly jména, ty odené osoby, které byla postaná omluva. No ale kdybyste si přečetla materiál do zastupitelstva, kde se píše, ty zprávy jsou jeden, dva, tři, takže ty zprávy jsou tři, a vy se ptáte, jestli se teda schválí. Takže víte, že se sešla třikrát. Akorát, že dal, vy jste postradila v podstatě dva zápisy, to byl jen, že jo. Takže dal z té zprávy, vidíte z toho usnesení, že ten by se sešel třikrát, a to je pravda. Já bych v rámci jednání, já bych to dál řešil, prostě má pět, jsme osadili, a přihlásil se Jiří. Já bych chtěl jenom konstatovat, že historicky nějaké osobní hry, které se tady pak už nebyly řešit. Druhá věc je, že bych navrhoval zlepšení. A to spočívá v tom, že tak, jak se tady bavíme o složení finančního kontrolního výboru, už jsme to, já jsem to bude to tomu různé, ale když na to přišlo slovo, už na minulé zastupitelstvo, tuším, že na předminulé zastupitelstvo jsme navrhovali, abyste nám navrhli nějaký termín, na kterým se sejdeme a dohodneme se na nějakém ustavení do těch výboru, pokud budete chtít. Myslím si, že v tu chvíli to budou zástupci všech, tak tohle nemusíme v žádném případě řešit. Děkuju. Já bych ještě k tomu dodat, že tady existuje určitý informační vákuum, takže i na ten pokud to vzniklo, tohle situace. Což teda chápu, že zase určitý členové jako rady a zastupitelstvu nemají o tom informační vákuum. Jako. Víte, já jsem tam vůbec nechtěla vyjadřovat, ale už musím. Takže, jestliže v situaci, kdy nechme ty osobní impekty, nechme to všechno, ale mně se nelíbil ten tón, s kterým jste se mnou mluvila prostřednictvím e-mailu, a vůbec se mi nelíbil tón, kterým jste mluvila ve své omluvě. Nezlobte se, ale já jsem z toho vyšla, nehledě na to, trošku nevadilo, já nejsem paní Růžová, vedle mě nesedí pan Hromada, já jsem doktorka Růžová, mám titul, který neoddělitelně patří k mému jménu, jsem na ní hrdá, takže mi tak chyběl, to je a B, skutečně mě vadilo, jakým způsobem si mluváte. Vy jste mě neumluvil. Vy jste jenom zkonstatovala, že v podstatě se stala chyba, ta se může stát kdekoliv. Ale to, jak jste si mě v tom prvním mailu vzala do svých úst, respektive do svých rukou, se mě skutečně nelíbilo. Nezlobte se na mě, je to můj názor. Takže jsem nepoužila tu... Ne, to není o tom. Nechytejte se těchto slov. To není o tom, že jste nepoužila tu. To je ten způsob, jak jste se vyjádřil. Já se omlouvám, tady do toho ještě vstupuju, ale já si myslím, že toto může být vyřešeno někde interně, že to není otázka veřejného projednávání za přítomnosti občanů. To šlo k nějaké mailové korespondenci, která není k dispozici nikomu dalšímu, jenom zastupitelům. Myslím si, že nemá smysl. Se má v interní setkání, že? Jistě se ale můžete interně setkat a říkat se to. Já jestli k tomu mohu uvést něco navazujícího, to se netýká tahleté informace, ale toho, co jsem měla na začátku, a já se k tomu vrátím, když je potom hodně různé, proč na některé návrhy je reagováno, všichni dostanou, a třeba ten návrh na zařazení do programu z 9. září, takže s velkým předstírem, pan ministr zpravodaj třeba říká, že mi padl do mailu, takže já bych ráda potom dostanu. Jak si v té diskusi potom to ještě bude různé, že bychom si nějak jenom domluvili, tam už nemůžeme hlasovat, ale jenom si domluvili, jestli teda třeba některé lidi úplně máme označení, že teda jejich návrhy jsou plny a že se jimi nebudeme zabývat a nikomu ne. To jsem chtěla potom poprosit, že se bude různé tomu přihlásit. Já teda ještě, jestli mohu k tomu něco podotknout, já jsem
čtvrté, kdy jsem se dozvěděla, že přestože mail, které přijela na zbudatelnou, vnímám se, že jako zastupitel budou evidovány, budou brány vážně, tak dochází sítem, jako sítem na rozdělení důležité, nedůležité, důležité jsou nějakým způsobem evidovány, nedůležité jsou víceméně odloženy a málo je na ně odpovězeno. Si to provádí pan tajemník, netajil se tím. Pro mě tato informace byla poměrně šokující, protože jsem to prostě nečekala, že když něco pošlo na podatelnou, takže s tím mailem bude napádán tímto způsobem. Takže naše rozhodnutí toho čtvrtka plyne, že veškeré věci budou posílány na tu zprávu. Ukončuju diskuzi, tak jsme postoupili od omluv k takovým různým zůstavným tématům.